Praze 6 budou testovat děti předškolního věku metodou PCR. Tímto způsobem tak chtějí v městské části nahradit nepřesné antigenní testování, které je podle některých málo citlivé a pro tyto účely nevhodné. Už ze studie nám vycházelo, že tato metoda je za prvé přátelštější pro děti, příjemnější na odběr, pokud je odebírána ze slin, a zároveň je samozřejmě prokazatelně přesnější, protože ten rozbor se odehrává v laboratořích. Testování metodou PCR bude probíhat ve všech 33 mateřských školách. Ty jednotlivě vypsali výběrové řízení na dodavatele sad odběrových vzorků a na laboratoře, které budou testy vyhodnocovat. Testy by probíhaly jednou za týden, prozatím se v mateřských školách antigenní metodou testovalo dvakrát týdně. Přes menší problémy to děti i rodiče dávají, i když to není pro ně jednoduché. Je to takový stres pro ně a myslím si, že právě to nové testování, že pro ně bude příjemnější, lehčí, jak pro rodiče, tak pro nás, prostě pro všechny strany. Tam je důležité, že děti vlastně nesmí pít a jíst půl hodiny, tak nás napadlo, že bychom to vlastně dělali teda ve třídě, před svačinou, aby jsme dodrželi tento čas. Městská část navíc pro ty rodiče, kteří se nechtěli účastnit samotestování v mateřinkách, připravila alternativní možnost. I do budoucna mohou využít testy za odborného dohledu. Pokud rodiče nechtěli podstupovat to samotestování ve školách, tak měli příležitost si v neděli a ve středu zajít do laboratoře SQLab v Brixiho ulici a musím říct, že je to velmi využívané a chválené, protože samozřejmě ten odběr, ačkoliv je to antigenní odběr, tak se odehrává pod dozorem lékařů a ta služba stále platí, stále to rodičům nabízíme. Konkrétní cena za jeden test zatím není známá, podle předběžných nabídek by ale neměla přesáhnout 400 korun. Testování bude hradit městská část sama ze své covidové rezervy. Jan Varga, Televize Praha.